Zdravím, mé unikátní sněžné vločky a vítejte na mém kanálu, kde se, no, nebudu se nepřirozeně nasírat. Nebudu se ani přirozeně nasírat. Nesnad proto, že by nebyl důvod se nepřirozeně či přirozeně nasrat, spíš mi k tomu něco chybí. Chybí mi k tomu bohužel můj baret. Můj baret, moje zrcadlovka a spoustu mých jiných věcí, které bohužel skončily v Buenos Aires, po tom, co mi byly odcizeny. Včera se ke mně dostala zpráva, že TV Twix, tato reklama na čuráky nebo reklama na potraty, popravdě důvod, proč používat kondomy, klidně k tomu, abyste udusili takového kreténa, jako je kdokoliv z TV Twix, tak tito lidé předstírali, že byli v Černobylu. Myslel jsem si, že se pro vás kouknu na tohoto video. Obětuju se, obětuju své mentální zdraví, obětuju část své intelektuální kapacity k tomu, abych, řekněme, poukázal, proč tohleto video je fake. Jak je to fake? Protože sám jsem byl v Černobylu, nebo sám jsem byl v Černobylu, byl jsem v Černobylu na rozdíl od nich. A tak bych mohl mít nějaké know-how, které by mohlo krásně demonstrovat, že to nemůže být Černobyl, protože nemají spoustu důležitých věcí, které by museli mít k tomu, aby tam byli. Ať už jenom dementní vysačku, která je nutná, abyste ji měli vždy zviditelně na sobě. Která je mimochodem tamhle. Avšak to, co jsem viděl, nebylo nezbytně to, co bych musel napadat způsobem koukněte tady na tohle, tohle nedává pořádně smysl, tady to ta je hovadina. Tady je problém, že celá věc je absolutně neuvěřitelně debilní. Ona je debilní na takové úrovni, že si nemyslím, že může být jediný člověk, který je skutečně přesvědčený o tom, že oni v té oblasti, v té zóně, kdy byli. Prvně je zcela zjevné, že je to Skanzen. Je to Skanzen. Je to prostě věc, která je tady v České republice. Nedaleko, velice nedaleko, alespoň z mého místa bydliště. Druhá věc je ta, že nemají toto zařízení dozimetr, oni mají toto zařízení, kterému se říká mobil a mají tam tuto aplikaci, které se říká, čekejte, je to dozimetr simulator, Geiger counter prank. Místo toho, aby měli tohle, což je skutečný dozimetr a pokud si říkáte, že ta hodnota na tom dozimetru je trochu velká, ano, mám zvláštní byt. Množství radiace, které oni tvrdí, že se tam s tím setkávají, je popravdě větší, než které by i mělo být na opravdu jako opravdu, opravdu zamořených částí Černobylu. Například to, že předstírají, že je špatně v nějakých částech, protože je tam silná radiace, tak to radiace bohužel nefunguje. Protože kdyby fungovala, tak by byla vlastně mnohem bezpečnější. Kdyby fungovala tímto způsobem, tak můžete z místa, kde je takto silná radiace, odejít, protože víte, že vám je blbě, Víte, že tam nemáte co dělat a tudíž odejdete. Problém s radiací je přesně tohle. Vy nemáte tušení, že tam je, protože vůbec nic nedělá. Což mimochodem, jeden z největších problémů asi jejich videa, které nebude to, že by někoho skutečně přesvědčilo o tom, že můžou přijít do téhleté Zakázané zóny do té zóny, kam se dostanete jen tím, že projdete přes nějaký konkrétní checkpoint, přes nějaký konkrétní místo, který střeží vojáci, a je to docela problematický. A střeží to tam ještě termokamerama tak, aby zprávě nějaký dementi tam nemohli běhat po lese. A zároveň člověk tam musí být jenom certifikovanými průvodci a všechny tyhle ty super detaily. Největší problém je to, že právě oni reprezentují radiaci jako takovou. Samozřejmě musím se přiznat, že jejich video jsem nebyl schopen zhlédnout celé. To, co jsem dělal, bylo takové to klasické přeskakování skrz video. Byl jsem téměř motivovaný nainstalovat si věc, kterou nepoužívám ze zásady, a to je adblock, jen aby oni nemohli získat nic z těch 200 000 reklam, které tam hodili. Bohužel už jenom moje pozornost do nějaké míry asi validuje jejich existenci. Každopádně doporučuji se na toto video nedívat, protože je to víceméně akorát banda lidí, který, no, banda těžko říct čeho, který pobíhají po skanzenu a vyprávějí věci, které jsou docela nezajímavé, a předstírají věci, které jsou celkem nezajímavé. Jediná věc, která by opravdu validovala možná určitou zajímavost toho, co dělají, je, kdyby opravdu byly v zóně a kdyby je tedy mohli skutečně vojáci zastřelit za to, že tam jsou, což by pravděpodobně neudělali, ale člověk může aspoň snít. Zároveň je docela úžasné, jakým způsobem reprezentují protiradiační opatření, které na sobě mají. Když já jsem byl v Černobylu, tak jsem měl na sobě takzvaný NBC oblek, což je proti nukleární, biologické a chemické válce. Tento oblek jsem však neměl kvůli tomu, že by skutečně byl dobrý proti radiaci. Není dobrý proti radiaci. To, co potřebujete proti radiaci, je nějaké množství materiálu. Velké množství materiálu, ideálně. Tak velké, že byste potřebovali ideálně kolem sebe nést prostě 30 cm betonový blok, všude kolem vás. Můj důvod, proč jsem měl ten oblek, nebyl, protože jsem si myslel, že se ke mně radiace nedostane, byl ten, protože se jednoduše odpráší. Protože to je právě největší problém. Pokud se na vás dostane radioaktivní prách na vaše oblečení, tak ho potom dlouho dostáváte z toho oblečení. Když to v tomto případě to můžete jenom lehce smít. Jejich oblečení by v tomto případě bylo tedy podobně efektivní, protože by se dalo sebrat, zahodit, případně smít, takže vlastně dává docela smysl, ale rozhodně by je neuchránilo před radiací. Největší problém je pak vlastně ta celá stupidita. Je to video bez nějaké přidané hodnoty, kde celou dobu opakují jednu a tu samou věc o třetí noze. Bez jakékoliv znalosti předstírají tam, že tam mají rusáka kolju. Se který, který neumí ani rusky, což je absolutní vrchol a ve své podstatě tam není co prokázat, že je fake protože celá ta věc je zjevně fake skoro otázka je, proč tohoto vůbec musíme diskutovat v mém případě já toto řeším právě z této fascinace z fascinace toho, že se na to někdo vůbec kouká ve své podstatě je to prostě totálně nudné Zajímat vás to může leda takže chcete vidět, jak vypadá pět čuráků v kondomech najednou. Protože tak to na mě působí, což chápu, že má svoje publikum. Avšak myslím si, že to publikum by mohlo spíš strávit víc času na Pornhubu, kde těch čuráků máte hodně. A asi i lepší. Ano, mohl bych udělat detailní rozbor všeho, co je tam špatně, ale reálně je to každá druhá věta. Prostě koukněte se na nějaký dokument, anebo se koukněte klidně na moje videa o z vědeckého kladiva, o tom, jak funguje radiace, abyste viděli, proč ty věci, které tam říkají, jsou vyloženě nemožné. No a já s tímto zklamáním se s vámi momentálně loučím. Děkuji za vaši pozornost, zatím si mějte a